Marku, tady v Jablonci porážka 1-4, tvoje hodnocení? Tak já si myslím, že ten, kdo to bol a kdo to viděl, fanuškové, kteří to viděli, je mi jasné, že jsme špatní, bohužel. Znovu jsme dostali 4 góly po hrubých individuálních chybách. A hovorím, mali jsme náznaky v prvom polčase, aj šanci, ten zápas se lámal a urobili jsme hrubou chybu na gól na 1-0 a druhý polčas, či ten druhý gól nás ještě uklincoval v tej prestávke z toho rohu, do tej prestávky z toho rohu, takže hovorím, znovu 4 góly, já jsem si dal znovu vlastný, to je snad možno aj sen, ale hovorím, to, já to nějak znesiem, ale hovorím, někde, já nevím, někde musí být chyba, musíme to nájsť, zmeniť, protože takto to ďalej nejde. Ale to se opakujem, já vím, všetci to víme a jednoducho nič nepomůže, len činy na ihrisku a momentálně ty činy nám chýbají. Klíčový okamžik, ty jsi nedal gól, v zápětí jsme dostali, dá se to tak říct, souhlasíš s tím? Tak ano, mali jsme šancu, já jsem mal obrovskou šancu a dokonca by som povedal, že až také dvě, jedna mi lopta sklzla po nohe a tu druhou mi brankár vytlačil na tyčku, takže hovorím, my jsme nedali, ale po hrubé individuální chybě jsme dostali, protože jsme vlastně darovali první gól a potom ten druhý jsme dostali do šatně. Už jsi zmínil druhý vlastní gól v řadě, zažil jsi to někdy? I třeba, nevím, v televizi viděl jsi to někdy od někoho, že to je fakt unikát? Nezažil jsem to určitě, hovorím, není to nič příjemné a hovorím, já už se s tím nějak vysporiadám, ale není to nič příjemné, hovorím, na posraného aj záchod spadne se rozpráva, takže to se děje momentálně s nami a hovorím, to, že jsem si dal vlastní gól, asi je to vyvrcholení toho všetkého, toho trápení a té naší defenzívy a hovorím, já se s tím vyrovnám, ale doufám, že už jsme si tu smolu vyčerpali a už hovorím, jsme poslední a z toho hlbšie už se nedá jít, takže z toho nás dá len odrazit, takže já verím, že to zvládneme a že začneme konečně hrát normální fotbal, že se nám obratí šťastie na našu stranu a hovorím, ale určitě to nepríde samo, my musíme v prvom rade, my musíme něco změnit.